Tak, takhle vypadá kuchyň po včerejší noci s mým miláčkem. To je čistota. Tady ještě po včerejší večeři. Zapečené těstoviny se šunkou a omáčkou 4 druhy sýra. Chceme podívat vedle. Postel taky ustlaná pěkně už. Tady hoří 2 svíčky. Hrají 2 repráky. Tady další svíčka. Krátký náhled do pokoje. Tady to vypadá na snídani. No jo. Ty rohlíky jsou ještě v pytlíku, protože by stvrdly. To je sobáč, neustále v provozu. A tady čeká PlayStation, který nám pustí film. Tak a teď si počkáme na miláčka. Ale no tak láska, pojď se k nám podívat. Když už jsem to vypnul, tak se pojď podívat. No tak jsem nechoď, no ale když už jsem to vypnul. Fakt. Jo. Tak se podívej. Tak jdu, no. Ne. Ukaž se nám, no.